Markéta mě poprosila, abych uvedl ty písničky sám, tak ta první bude O dešti a asi ji znáte. Ta druhá bude Tanečný, Let Food, Luigi. Možná ji neznáte, ale můžete si zapracovat. A s tou třetí písničkou je to trochu komplikované, protože já jsem Liborovi odmítl pro letošek společné zpívání. A pak mi to bylo líto, tak jsem si vymyslel číslo nebo písničku, při které si budete moct zaspívat s námi. A vymyslel jsem to tak, že bude moct zpívat i ti z vás, kteří žádný sborníček v ruce nemají a jenom stačí, když se budete dívat. Takže se i vyzkouší v praxi, zda platí to, co Markétka na začátku říkala, totiž, že zde sedí pohotové, inteligentní, bystré publikum, které reaguje na mávnutí zbormistra. Tak si dejte, prosím vás, pozor, jo. Ve třetí písničce, ano. Ty první dvě pojedou snad normálně. Jsme na místě, prosím. Tak u piana sedí Petr Ožana. Basu se opírá Kuba Smrčka. A za bicí nástroje se schovává Lukáš Tvrdý.
všechno jinak, než jsme se domluvili. Schválně. Pak jim věřte. Skákal dál!